Natočíme tě. Ty jsi řekl, že mě zbiješ na tu dobu točit. A drž hubu, vole. Jsi řekl, že jdeš sám, tak nejdeš sám. No se ti Karol. Dobré, nebýte se. Jděte rovně. Ale kdyby jsi neříkal, že tam dojdeš po svých, vole. Jo, tak v klidu, hej, ale prostě si říkal. To neříkal, tak ti tam vemu. Píčo, za mi ponosíš Ty jsi taky kamarád? Ty jsi Píčo. A pak mi dáš na YouTube, ty kuzrát. Ty si říkáš, že mě... Jo, já to točím a ty mě zbiješ. Jo, tak počkej, až Že? to, vole. Počkej, až já budu střízlivý, vole. Ty budeš střízlivý, vole. O 11:30 tak je povezeš na chatu. Co mu bude machrovat? Já budu na svojich nohách. Tak ti takovou facku dám. Ty píčo, na Dobré, v klidu. V klidu, hoši, jdem popřed. Jak jsi udělal facku, vole. Facku, píčo, bombu, ty kurvo. To byla facka, to byla bomba.